ráda, aby to naše přednáška, která byla poslední dnešní, už doufám, že nejste moc vysáhli, tak byla opravdu efektivní. Takže začnu tím, že vás poprosím všechny, abyste si stopli. Rozhledněte se kolem sebe a najděte člověka, kterého neznáte, nebo jste se s ním ještě dneska nebavili a utvořte dvojice, prosím. Představte se navzájem, až najdete toho člověka, až to bude, tak se tak náhodněte. Můžete si pohybovat, já jsem vás a protože se budeme bavit o efektivitě, tak moje první otázka na vás všechny bude, co si představujete pod pojmem efektivita ve vztahu k vaší práci? A druhá otázka bude, co byste se chtěli dozvědět na téhle naší 45-minutové přednášce? A máte na to 5 minut. Za 5 minut vás zastavím a potom si to všechno shrneme spolu. Takže v těch dvojicích, jak jste, máte 5 minut, teď povídejte vám. Tak já mám 5 minut. Thank you.